Městské synagoze na dalším koncertu Čeká se to, který pro vás pořádá Mariupolská agentura ve spolupráci s Asociací kulturistů České republiky a s městem radním stavatelem Stará Boleslav. Takže mi dovolte, abych mezi nás pozval soubor Brásfaj a sopranistů Karolínu. Brandýská synagoga byla v neděli 23. června ve znamení žestů. Špičkový český žestový soubor Brass Five společně s nadějnou českou sopranistkou Karolínou Žmolíkovou odehráli svůj premiérový koncert od 17 hodin. Na programu byla hudba slavných autorů George Friedricha Händla, Johanna Sebastiana Bacha, Bohuslava Matěje Černohorského, Wolfganga Amadea Mozarta, Bedřicha Smetany, Antonína Dvořáka. Zazněly také skladby Jaroslava Ježka, Emana Nováčka, Jaromíra Vejvody a Ennia Morriconeho. Koncert uspořádala umělecká agentura Marka Hubera ve spolupráci s Asociací trumpetistů České republiky a s městem Brandýs nad Labem Stará Boleslav.